Přátelé, my vás zdravíme a vítáme vás spolu s Robertem. Jak jinak než u tabule a se mnou. Ahoj. U našeho dalšího dílu. Ze školy. Jako vždycky i dneska na začátek připomínám, abyste pro spolupráci, jídelníčky, tréninkové plány psali samozřejmě Robertovi, tak i mě. A také nezapomínejte sledovat naše Instagramy, to znamená supertrener.cz. Nikčifit. A nezapomínejte odebírat kanál YouTube, teď hned. Odběr. A pokud si chcete objednat něco na kulturistika.com, tak používejte slovový kód SUPERTRENER5 na? Na výrobky Life Extension, to se týče vašeho zdraví. A také platí slovový kód NICOLA10 na oblečení Nebia přímo na jejich stránkách. Takže pokud se vám něco líbí, budu ráda, když slovový kód uplatníte. A teď už se jdeme vrhnout teda na téma dnešního videa a tím jsou skryté kalorie v potravinách. Co ti myslíme? Co tím myslíme? Myslíme to tím to, že občas si dáme něco navíc, nebo prostě jíme něco, co si myslíme, že je vlastně v pohodě, ale musíme si uvědomit, že také, nebo ne také, ale že všechno obsahuje určité množství kalorií, ať už je to zelenina, nebo cokoliv. Kort třeba v našich jídelnicích, ta zpětná vazba od těch klientů, protože my stavíme naše diety vysoko, je to z toho důvodu, že opravdu chceme zabezpečit, abyste netrpěli hlady, abyste měli dostatek živin, aby jsme udrželi svaly a když Bůh dá i nějaký, budovali ty svaly v té dietě a aby jsme čistě schazovali jenom ten tuk, takže vždycky je u nás na prvním místě jenom mírný kalorický deficit, takže toho jídla je vždycky relativně dost na začátku té diety. A samozřejmě potom hraje roli, když už to děláte takhle opravdu na hraně, tak pak samozřejmě každá kalorie navíc už může zhatit ten výsledek. Takže někdo si může dát třeba, nevím, pytel hrášku. A přijde to vniveč, protože dožijeme ten kalorický deficit. Takže opravdu z začátku, jenom bych chtěl říct, že to jsou taky jenom obecní informace a nejsme proti těm potravinám, kterým teď tady vyjmenujeme, ale musíme si uvědomit, že vždycky z začátku té diety a jak postupujeme, nebo ten první úspěch, než máme, tak musí být hodně striktní. Pak samozřejmě, když dosáhneme už nějaký relevantní štíhlosti, kdy vypadáme dobře, tak si samozřejmě tím pádem můžeme i v tom jídelníčku dovolit víc. Ale prostě začátku to mělo být striktní, aby jsme ty výsledky měli, aby nás to motivovalo a tak dále a ne furt přemýšleli, kdy děláme chybu. A ta chyba může být právě tady v tom z něčeho, co si dneska řekneme. Takže na prvním místě máme alkohol, co se týče mých spoluprací a jídelníčku, které jsem sestavovala, tak je to jeden z častějších dotazů, jestli si prostě v pátek večer můžete dát skleničku vína, i když je nastavená dieta a snažíte se zhubnout. Myslím si, že je to i tvůj častý ano, příklad. Mně je to pivo. Nebo pivo. Takže jak je to s tím alkoholem? Víno, pivo, nebo míchané drinky, třeba že když jste na dovolené, tak to k tomu svádí, chuť léta. Tak ta míchanice bude asi nejhorší, ale že tam většinou přidávají i cukr v těch drincích a tak dále, vidíme to na těch dovolených, co tam dávají. To je složení. Juice, alkohol a ještě je to doslazený, takže všechno jako, co má kalorie. Je to teda výborný, osvěžující, ale bohužel to nekoresponduje samozřejmě s tou dietou. I když na dovolené samozřejmě zase je to období, kdy jsme se měli odlehčit od té diety, takže to je jenom příklad. Neříkáme, že nemáte si dát drink na dovolené. My většinou bereme tu dovolenou právě jako oddych, protože celý rok držíme striktně tu stravu. Když teda Niky minulý rok třeba v Řecku byla v přípravě, takže jsme se snažili, vám to ukazovali na Instagramu. Proto vždycky říkám, sledujte to, že občas, když máme náladu a čas, tak tam dáváme i zajímavé věci, jak jsme se stravovali, když máte all inclusive a stravujete se tak, abyste se nevyprasili, chcete si udržet tu formu, protože naše dovolené jsou v duchu aktivní. Dovolené to znamená, že my pořád cvičíme a snažíme se držet jak tak tu stravu, ale je to dovolená, takže si i odlehčíme, když někdy není připraven na závody nebo cokoliv, tak si tam odlehčíme, jaký si dáme. Ale samozřejmě alkohol všeobecně není moc kamarád jak s dietou, tak celkově s tím sportem. Jako jo, když je to sklenička občas, tak proč ne, ale začátku právě v té dietě bych to držel striktně a bez toho, když je to pro mnohý lidi těžký, anebo by se musel nastavit trošku větší deficit, aby se počítalo s tím alkoholem, což je škoda, protože se budeme ochuzovat zase o ty kvalitní makroživiny, které potřebujeme pro celkovou to tělo. Takže na alkohol pozor! Další bodem jsou ovoce. Ovoce už tak jako samo o sobě zavání tím, že je zdravé a je plné vitaminů a tak jako celkově patří k tomu zdravému životnímu stylu. Což je pravda, ale i ovoce má samozřejmě kalorie. Takže je potřeba potom zvážit za prvé, aby se nám vešlo do toho kalorického příjmu, který máme nastavený, to je bod číslo jedna, a poté volit vhodné ovoce třeba do té diety, už jsme to kolikrát říkali, spíš bobulovité ovoce, jako jsou borůvky, jahody, maliny, ostružiny, to méně kalorické zkrátka. Rozhodně
lepší než třeba banán, který na tom z pohledu tohle nejhůř. Ale ono to svádí to ovoce. Samozřejmě tam vždycky v tom jídelníčku máme nějaké ovoce, ale právě ty bobulovité plody, což je výhoda. A nebo by to klidně mohlo být víc ovoce, ale zase na úkor těch ostatních sacharidů. Taky jsou úspěšní trenéři, kteří doporučují hodně zastoupení ovoce v jídelníčku místo jiných sacharidových zdrojů, tak pak ano. Ale nad rámec toho kalorického příjmu, pokud třeba máme nějaký stanovený jasný cíl kalorický, kolik chceme splnit, jsme v dietě, v deficitu a řekneme si, no tak dneska si dám dva banány, přece jenom je to ovoce, je to zdravé, ani se mi nestane, tak ne. Tak to je pro vás další kalorie a samozřejmě to bude brzdit ten váš pokrok. Mnohem z tohoto pohledu samozřejmě je mnohem výhodnější zelenina, co se týče diety, energeticky chudá zelenina, kterou vám aspoň zaspe žaludek, moc vám to nedá, proto vždycky říkám, dojdete se cuketou, okurkou, salátem, ale tady k tomu se dostaneme, ale je tam taky svoje ale. Takže je to výhodnější než to ovoce, ale samozřejmě všichni ho máme rádi, takže do té ovesní kaši my vám ho taky dáváme, že ho tam máte. Po tréninku si můžete dovolit nějaké ovoce, tam taky do poslední chvíli třeba nechávám kus banánu, protože zase tam počítám, ale furt je to započítání do toho příjmu a není to nic navíc. O tom se dneska bavíme, že cokoliv dáte navíc, tak může zhanit ten pokrok. Ještě k tomu ovoci, právě třeba když jste někde na návštěvě nebo u babičky nebo něco a jste třeba v režimu, v dietě a teď oni vám nabídnou, no tak když si můžeš dát ovoce, to ti nic neudělá, to je zdraví přece, tak to je právě ten případ, že kolikrát si ty lidi neuvědomují, že prostě i to ovoce má kalorie a musí to prostě zapadat do toho kalorického příjmu. Rozhodně, když jsme u těch babiček a u té rodiny, tak většinou to není jenom o tom, ale většinou to je tak, že tam přijdeš a řeknou, Ježišmarja, ty jsi hubená, co ti je, ty jsi nemocná, to se nemyslíš vážně a hned ti dávají bábovku a hned ti dávají koláč a tak dále. Jo, známe to všichni, třeba u mě v rodině to tak nemám jako ze strany rodičů, protože my celý život sportovali, od malička jsem s bráchou dělal hokej, pak brácha dělal kulturistiku a já v tom pokračuju, ale vím, že od těch klientů ty náznaky vždycky, ježiš, já zase pojedu k babičce, ta bude říkat, že jsem nemocný a tak dále. A i my, když jsme přijeli k babičce, tak třeba u mě, protože já byl vždycky hubený, protože jsem hrál hokej, tak a brácha už se v té době cvičila ještě ne, tak já jsem nemocný, protože jsem hubený a brácha, ty si tebe poštípali včely, že mají na sobě ty boule nebo co, takže to bylo vždycky hodně vtipný, takže s tím se určitě setkáváte, protože takový ten standard té společnosti je samozřejmě zdřívejška, že bychom měli mít aspoň 30% tuku, ještě bych chtěl dodat pár věcí a to se sem nehodí. Jak by měl vypadat třeba chlap, nebo to se říká, že má být správný chlap, ale takže to všichni znáte, takže samozřejmě to je taky, jenom jsem si na to vzpomněl, jak vždycky ty babičky prostě říkají, jsou to. Dalším bodem je zelenina, ty už si to nakousnul, takže zelenina samozřejmě je součást zdravého jídelníčku, měla by tam patřit, každý by měl vybírat takovou zeleninu, jakou má rád, jaká mu vyhovuje, není nikde psáno, že to musí být okurka nebo rajče nebo prostě to. V každém případě i tady platí, aby to zapadalo do celkového kalorického příjmu a zase volit takovou zeleninu, která je vhodná pro náš cíl, takže pokud budeme v redukci, zase volit spíše tu nízkokalorickou. Okurka, pekingské zelí, cuketa. No, brokolice. Všechno, co je zelený, tak. Kromě hrášku. Pytel hrášku s tím nesouvisí. Takže volit takovou zeleninu. Jo, určitě. Je to z toho důvodu, že vlastně vy zvýšíte ten objem toho jídla, zaplníte to břicho a jste víc sytý, takže má takový hlavně sytící efekt. A zároveň samozřejmě nám dodá potřebnou vlákninu. Je to zdraví a tak dále, takže samozřejmě to množství té vlákniny z té zeleniny to. Většinou na začátku diety třeba i my ani nepočítáme zeleninu. Na začátku té diety prostě jíme zeleninu ke každému jídlu, protože jídla je dostatek, ještě kalorie je dostatek, takže není takový hlad. Ale pak už samozřejmě, když už začínáte, právě že spousta lidí je pak na mrtvém bodě a nemůže se dostat dál, protože pak už to opravdu záleží na ty striktnosti, takže pak už i do toho příjmu počítáme si tu zeleninu a už počítáme s tím, že prostě nám to navýší ten objem nebo ty kalorie. Takže samozřejmě. I ta zelenina má svoje kalorie a je třeba s tím počítat. A bacha, když už měl ty zeleniny, takový ty mrkev, hrášek, kukuřice. A vím, že to nejvíc chutná, ty směsi, zrovna tady ta směs mrkev, hrášek, kukuřice, spousta lidí se na to ptají, takže v omezené množství a sázejte na tu zeleninu, kterou jmenovala Niky. A potom, čím ta dieta je stejně, tak to bohužel musí jít stranou. O tom máme pak ty volné dny, kdy si dopřejeme, co hodlo ráčí, nebo když zvedneme ten příjem a jsme pro ten refeed, čisté jídlo, než pro ten cheat, takže tam zvedneme ten objem jídla, najíme se. A jak říkám, pak, když už se dostanete do ty štíhlosti a udržete tu štíhlost, tak samozřejmě si můžete dopřát ty potraviny.
úplně v klidu, nemusí to extra řešit, jako to řešíme teď, když chceme udělat tu formu. Dalším bodem jsou mysli nebo mysli tyčinky. Všichni to známe, všichni to máme rádi, je to sladký, je to dobrý. Není na to si prostě udělat svoji ovesnou kaši nebo svoje mysli doma. Ano. Vždycky tam bude přidaný cukr, někde tam přidaný olej, jsou tam přidané zbytečné věci. Takže za prvý, za mýho pohledu, to není extra nic zdravého, i když tam jsou ty vločky, které nám samozřejmě dají taky zase potřebnou vlákninu a tak dále. Mají spoustu benefitů zdravotních, ale záleží na té úpravě. Vždycky ty vločky jsou nejlepší a nejzdravější, prostě když si večer namočíte a ráno si je dáte jako kaši. To je prostě úplně to super, co získáte úplně nejvíc, vy to vlastně jakoby přírodně sfermentujete, to znamená, že opravdu potom je to super, zbavíte to trošku těch fitátů, těch antinutrientů. I když zase pozor, když jsme u těch antinutrientů, zase někdo to moc demonizuje. My vždycky to střebávání těch, určitě, když se bavíme třeba o těch antinutrientech, třeba že sníží střebávání hořčíku, železa a tak dále, tak je to vždycky jenom v tom daném jídle. Neznamená to, že když si dám ráno vločky, které budou obsahovat fitáty, takže celý den prostě nebudu prostě čerpat z toho jídla ty minerály. Takže to zase to není úplně tak, spíš kvůli tím fitátům, ale navíc fitáty jsou taky důležitou složkou v tom smyslu, že taky mají své zdravotní benefity, takže pozor, zase se jim vyhýbat úplně, to znamená, že když si dám občas ořechy, nemusíte všechno namáčet, ořechy a vločky, ale když si dáte normálně, tak samozřejmě je to v pořádku, jenom jde o to, abyste se s tím nespali v každém jídle a celý den a celý měsíce a celý roky. Takže už jsme u těch vloček, samozřejmě vždycky to nejlepší, si uděláte sami. Máte přehled přesně, co tam je. A je to velký rozdíl v kaloriích, než když si koupíte tu oslazený mysli z krámu nebo jakýkoliv lupínky a čokopiky a já nevím, co ještě. A hlavně ty mysli tyčinky jsou něčím spojený ještě, že jo? Takže je to, co jsme vyjmenovali, ještě jsou tam nějaké ty křupínky v tom bývají, je to spojený čímsi. Samozřejmě to bude chutnat. Podle mě kolem medu to jenom tak jako letělo, aby jsme si nemysleli, že je to jako med, zdraví toto. A ještě, jak jsi řekl ty ořechy, tak já je nemám napsaný a vím, že by tady měly být ořechy. Měli. Protože, ale spojíme to s tím mysli, protože většinou mysli tyčinky obsahují ořechy, ořechy. Takže prosím vás, ořechy, až jsou zdraví a výborný a na zobání úplně skvělý, tak jsou opravdu hodně tučný a hodně kalorický. Je to kalorická bomba, víte moc dobře, jak jsou žravý ty ořechový másla, ať už mandlový, kešu máslo třeba. Kešu máslo nebo i arašidový samozřejmě, i když samozřejmě to má trošku odbočíme od těch ořechů, ale vlastně celkově ty ořechový másla, jak jsou žravý, takže tam stačí opravdu, že si dáte 3 polivkové lžíce a zabijete tím ten den, jako jo, takže a víte, jak to mizí a prostě jako když je to v akci a koupíte si 10 kg arašidové másla a máte ho doma. Tak by vždycky ten náznak od klientů, že třeba řekne, no hele, ona manželka, třeba manželka se taky snaží, ale nějak mi tady mezi arašivý máslo moc nehubne. takže říkám, no, tak vidíš, sám si zodpověděl, víš, že je to problém, že jde ti máslo, jako jo. Takže kolikrát je to úsměvný, takže bacha na to, to už jsme taky říkali kolikrát, že prostě zdravá potravina nebo vhodná potravina ještě neznamená, že to spadá do toho příjmu a budete hubnout. Navíc, když jsme ještě u tohohle, tak nejlepší kombinace, která se mi osvědčila, která je chutná, ta zpětná vazba od těch klientů, že se na to těší jako desert, tak je tvaroh nebo řecký jogurt nebo skyr dochutit proteinem a dát tam to arašivý máslo nebo mandlový máslo. Je to opravdu chuťovka a ta zpětná vazba od těch klientů je, že se vždycky těší každý večer na tohle jídlo. Takže samozřejmě se najde i výjimka, ale 99% klientů úplně říkali, že by nenapadla tato kombinace, je to úplně brutální dobrota. Takže tip pro vás, ale opatrně s tím máslem. Vždycky se vám musí vejít do příjmu. Proteinové výrobky. V každém obchodě dneska objevíme proteinové jogurty, pudingy, tyčinky, nevím, co všechno zadělá proteinovýho, je toho strašně moc. V každém případě, ač je to proteinové, nebo je v tom nějaký teda podíl těch bílkovin, tak i to má kalorie. Každá ta věc, prostě je to z něčeho vytvořený a má to kalorie. Prostě musíte to započítat do toho příjmu. Že spousta třeba i ženských, nebo prostě si myslí, tyjo, teď jsem si dal proteinový jogurt, takže to je vlastně jako pomalu, kdybych nic nesnědla. No, ne. Samozřejmě, zřejmě počítat. A když jsme u těch jogurtů, tak proto já vždycky říkám do těch jídelníčků, že je vhodnější dávat takové vysokoproteinové věci, jako je tvaroh, skyr, a právě a ten řecký jogurt třeba Milko, kde je větší procento zastoupení bílkovin než těch ostatních maker, jako jsou sacharidy. Protože když si dáte jogurt, tak jogurt má jenom 3 gramy bílkovin na 100 gramů, stejně jako sacharidů zhruba, a pak je tam nějaký tuk. Takže vy, abyste snědli třeba to potřebné množství těch bílkovin, které potřebujete z toho daného jídla, tak do tebe dostanete zbytečně moc laktózy a cukru, když to se vám u tvarohu a těchto vysokoproteinových věcí tolik nestane. Co se týče pak tyčinek proteinových, samozřejmě zase říkáme na chuť, okay,
občas OK, nebo to, ale zase to nesmí nad rámec toho jídelníčku, to za prvý, a za druhý, kolikrát díky legislativa, už jsem o tom říkal, musíme o tom pak ještě natočit podrobnější video, ale i ta legislativa skrývá skličky a spoustu věcí je tam skrytých na té etiketě, které vy nevidíte, třeba sacharidy skovaný do vlákniny, když si myslíte, že třeba tyčinka je bezsacharidová, ale není. Žádná tyčinka není bezsacharidová, to vám garantuju, jinak by ji nevyrobili. My jsme v té výrobě byli, víme, jak to funguje, nejenže záleží na té výrobě, aby to byla kvalitní tyčinka, to fakt musí být výrobní linka, která má hlavu a patu, kvůli chlazení a tak dále, nebo celkově, když tam se na to léje ta čokoláda, aby se nezhodnotili, se nenaturovali jiné věci, ale zároveň ta legislativa v tomhle tom není úplně dokonalá, že vlastně můžete napsat třeba, řeknu příklad, sacharidy jenom 5 gramů, ale ve finále tam bude třeba 25, protože zbytek je skovaný ve vláknině pod různýma názvama, které vám nic neříkají. Takže na to taky pozor, na tyhle ty skryté kalorie nebo skryté sacharidy, že to jedno, jako jestli to je. Proto to jsou kalorie, ať to jsou sacharidy, tuky, bílkoviny, ale jenom říkám, že třeba spousta lidí se snaží vyhýbat cukru, koupí si tyčinku, o které třeba budu řeknu, teda to úplně, aby to pochopil každý, koupí si tyčinku, která skrývá něco a řekne si, ta je pro mě vhodnější, má méně cukru, a pak tyčinka, která nic neskrývá, a řekne, ta je na hovno, protože tam je, podívej se, kolik je tam cukru a tak dále, ve finále to může být úplně to samý. Dalším bodem jsou slazené nápoje, tím myslíme to, že i když je to tekutina, tak pokud je slazená nějakým způsobem, tak prostě je kalorická. To znamená, že pokud si někdo koupí 2 litrovku koli, a ne koli zero. To snad každý musí vědět tohle. A prostě ji vypijete za ten den, tak vám to samozřejmě naskáče. To snad každý musí vědět, ale je pravda, že spousta lidí používá hodně třeba šťávy do vody, ale tyhle ty koncentráty a je to strašně kalorická nálož během toho dne. Takže i ten náznak, já si myslím, že kdyby každý, kdo chce zhubnout, první věc, kterou by udělal, je odboural slazený nápoje, šťávy a tak dále a začal pít vodu, třeba s citrónem nebo prostě samotnou vodu, a odstranil by takový, to všichni víme, že je špatný, desert ke kafi a tak dále, tuhle si zhubnu, dáme to, tak hned první měsíc má výsledky a zhubne. Pak až samozřejmě je otázka, co zhubne, protože když ta dieta bude špatně, bude to celkově to srovnání špatně, samozřejmě neudržíme zase svalovou hmotu a tak dále. Ale určitě nějaký výsledek v tom úbytku tuku by tam byl. Takže to si myslím, že je jako základní a první krok. Pak až je třeba špekulovat o tom, jak to nastavit, aby jsme udrželi svaly nebo budovali svaly, jak se zbavovali pouze tuku, aby jsme zůstali pevní a štíhlí a nejenom hubení, aby nás všechno viselo, aby jsme kousa kůže. To taky nechceme, samozřejmě nechceme být modelky na molu bez zadku a tak dále, a nechceme být kluci, kdy nám koukají klíční kosti, nemáme hrudník a tak dále. A nemáme ruce třeba. Takže na to je třeba myslet, že zbavit se tuku jedna věc, ale jak to pak bude vypadat, je věc druhá. Dalším bodem jsou rýžové chleby a knekebroty, to je zase takovej nešvar podle mě, protože si na to plácnete šunku a sýr a ten chleba berete jakože vlastně vzduch, protože to rozkoušete a ani nevíte, že jste ho snědli. Takže ne, prostě i tyhle ty věci, tyhle ty takový ty suchárky mají kalorie. Rozhodně. Musím říct teda, že každý třeba nadává na ty rýžové chleby, ale já třeba v dietě, když si dám rýžový chleba, tak úplně biluju. Ten nejlepší dort v dietě. Ale to se opravdu musíte dostat už taky ty hluboké diety, kdy vám chutná i hlína. Takže pak samozřejmě, ale je pravda, že třeba i v objemu, kolikrát se mi chce vařit rýže, tak si třeba dám, nebo na půl si to dám s rýžovýma chlebíkama. Ono se ty pufrované věci docela haní, samozřejmě mají vysoký glykemický index a tak dále, vás tolik nezasytí, což je pravda. Rozhodně, kdybyste si dali místo rýžových chlebíků něco jiného, tak rozhodně by nám to udělalo větší sytící schopnost, ale musíme taky myslet na to, že máme chutě, pak musíme myslet na to, že jsou určitý časy během dne, třeba kolem tréninku, kdy třeba právě ten vysoký glykemický index lepší. A za třetí bych řekl, že neřešte vůbec glykemický index, protože zase ten glykemický index se mění podle toho, co k tomu dáme a tak dále. Je to takový démon, který už se dneska moc neřeší. Vždycky jde o ten prostě celkový příjem. A pokud máš hlad, tak volit prostě potraviny, víc zeleniny a volit potraviny, abys tím hladem netrpěl, protože pak to samozřejmě svádí k hříchu, že budete hřešit a vymetete tu ledničku. I když samozřejmě při dietě doporučuji špajs, lednička vymetená, jenom potraviny, které chcete. Pokud tam ty potraviny budou i ty špatný, tak je budete dojídat prostě a to platí. To je vždycky nejlepší odpověď na otázku, co mám dělat s večerníma chuťama. Nekupuj si to. Ne, pak ti nezbyde, než si kousnout cuketu, kterou tam máš, alebo nějaký salát. Zelí si nakrouháš a budeš chroupat místo čipsů čínský zelí, a když tam budou čipsy, tak si dáš čipsy. Tak to prostě je. Takže knekebroty, rýžový chleby mohly by být samozřejmě zase v tom příjmu, ale ne dojídat a zhobat navíc, říkat si, že to je rýžový chleba, je to přece rýže, je to lehký a tak dále, takže jako nic.
Omáčky a dipy, také jedna z nejčastějších otázek od klientů. Maso s rýží a můžu si k tomu dát nějakou omáčku? Tohle je nejčastější a není se čemu divit, protože jsme byli odmala odkojení na omáčkách. Já je teda naštěstí neměl nikdy moc rád. Já taky ne. Takže pro mě je rozhodně lepší rýže, suchá rýže s masem, než aby to bylo zalitý tou univerzální hrdou omáčkou s jídelem, co známe všichni. Takže já rozhodně omáčkový nejsem, ale proto ty omáčky prostě jsou kalorické, jsou z mouky a tak dále, jsou dělané, není to tam prostě vhodný, nepatří to do našeho světa, když už tak můžete použít třeba nějaký třeba nízkokalorický kečup, jakoby, nebo my třeba kupujeme ten Heinz 50% cukru méně, že je to malinký rozdíl, ale prostě nepotřebuji tam, chci tam, mi to chutná ty rajčata, nebo skvělý omáčky, třeba můžete si udělat z pastírovaných rajčat, co děláme. Kdy třeba uděláme si mletý hovězí, dám tam ty pastírované rajčata jako omáčku, dám tam česnek, cibuli a to je bomba. A vemte si, že máte potom jenom na 100 gram, a když se podíváte na tu energetickou hodnotu nebo ten obsah živin, tak je tam 0,0 nic nebo málo. Ale furt se vlastně počítá v tom příjmu. Ale rozhodně to je menší zlo. Už jsem, myslím, že mám i recept na, tady na Supertrenerovi ve Štracháte, když jsem to myslím dělal z těch pastírovaných rajčat. Ale ještě budeme nějaké recepty určitě natáčet, jak si to zpestřit, tak je to rozhodně lepší než nějaké prostě omáčky a dip, třeba když si dáte, jako já třeba miluju majonézu s kečupem třeba dohromady, jo, si dělám, když mám v objemu, potřebuji dohnat tuky, tak si to dělám. Ale to jsou kalorické bomby, jo. Ty dipy určitě, to, jako, to je brutál. Takže třeba to myslet, místo toho třeba v té dietě volit třeba hořčici, která má míň mnohem kalorií, taky to chutí dobře to maso, třeba hovězí a tak dále. Takže takhle je třeba přemýšlet. Tím se dostáváme samozřejmě ke stravování v restauraci, kde se tomu těžko vyhnete. Spousta lidí vám řekne, no já chci chodit na obědy nebo na večeře do restaurace, ale musíte počítat s tím, že všude se všechno marinuje. Leží to v tuku, dělá se to na tuku, nikdy to nebude tak dietní, jako vy si to připravíte a zdraví jako doma. To tak prostě není. Já neříkám občas si dojít na večeři do restaurace, tak jdeme. Ale jenom říkám, že prostě, když chcete držet striktní dietu nebo nějaký jídelníček, abyste měli výsledky, tak se nemůžete stravovat každý den denně po restauracích. To prostě nejde. Ať už to se týče omáčku, můžete říct, dejte mi to bez omáčku. Ale to maso prostě se vždycky dělá tak, protože ty chutě dělají tuky. Tak, proto vám to tak chutná. Není kuřecí a kuřecí, jo? To prostě ty tuky dělají tu chuť. Jo, proto steak pěkně prorostlý je prostě chutnější než libovej a tak dále. Jako burger si můžeš si udělat doma, bude rozhodně lepší než v restauraci. Prostě všechno to plave v tuku a je to kalorická bomba. A vím to i sám, kolik přiberu, když si jdeme načít a natáhnu vodu ze všeho, když si dáme jenom blbej burger a zmrzliny. Tak druhý den jsem nasáklej vodou jako blázen. A když samozřejmě je to relativní hmotnost, jenom váha, ale za ten cheat nebo za ten refeed, když jsme u toho nejste schopni nabrat ty tuky, pokud to je rozumný a v nějakém časovém horizontu. Ale jenom říkám, že prostě není fakt výhodný po těch restauracích se stravovat, pokud nemáte restauratéra, který mu nadiktujete, co tam chcete, a on vám to neudělá, tak to máte vyhráno. Přijedete, máte libově připravený, dietně připravený maso s přílohou, tak ano. Ale bojíme se o tom, že si dáte nějaký meníčko, nebo prostě jdete na večeři, to prostě samozřejmě logicky je kalorický úplně někde jinde. To jídlo, i když je složením stejné de facto, je to maso příloha, tak je kalorický úplně někde jinde, když to připravíte doma. Tak je všechny body jsme vyčerpali, tohle je asi takový základ, který nás napadl, ale myslím si, že kdybychom přemýšleli, tak ještě přijdeme na další věci. Jde o všechno, jako kdybychom to měli shrnout de facto, tak jde o všechno, všechno má kalorie. Takže nejmenší zlo, kdybychom to měli shrnout dneska, nejmenší zlo dojídat se zeleninou. To je vždycky tak, tou chudou, energeticky chudou zeleninou se dojídat je nejmenší zlo. Zbytek už může být větší zlo. A je třeba s tím na to myslet. Pokud samozřejmě jste úplně nějakým brutálním kalorickým deficitem, co je špatně, tak se to neprojeví. Ale jak říkám, pokud to děláte s rozumem a správně, kdy ten kalorický deficit je opravdu mírný, tak pak hraje roli opravdu vše. Tak jo, my vám děkujeme, že nás stále sledujete a budeme se těšit zase u dalšího dílu. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.